Rok čekání je u konce a Samsung Galaxy S10 je konečně tady. Hurá! A u Samsungu byli tak hodní, že mi dovolili si tenhle telefon osahat, seznámit se s ním. A já se tak s vámi už nyní můžu podělit o moje bezprostřední, za to hodně vyčerpávající první dojmy. Hned na úvod musím říct, že Samsung své kulatiny, svého jubilejního telefonu oslavil ve velkém stylu a připravil si pro nás ne dvě, ale rovnou hned tři varianty. Líky tedy skutečně nelhaly a máme tady teda standardní S10, pak nabušenější pluskovou variantu a nově také verzi S10e. To Ečko znamená Essential, takže bych to nebral jako vyloženě lightkovou verzi, jako spíš takovou základní startovací. Už asi ani nemusím říkat, že všechny modely jsou ve skokovém provedení, to už je ale pro Samsung, řekl bych, standard, zejména u těchto vlajkových lodí. Jak to tomu už bývá, tak S10 se budou prodávat v různých barevných variantách. Máme tady zelenou, černou a můj favorit je taková prisma bílá, která vlastně mění barvy podle toho, jak na záda dopadá světlo. Jsou to vlastně všechny barvy duhy a vypadá to skvěle. Dokud to nedržíte v ruce a nevidíte na vlastní oči, tak to nedokážete ocenit, protože třeba fotka ta to tak nezachytí. No a aby toho nebylo málo, tak jenom ta Ečková verze se pak bude prodávat ještě v takové křiklavě kanárkově žluté barvě. Vypadá to výborně, teda alespoň na obrázku, jsem zvědavý, jak to bude vypadat v reálu. Pro ty nejnáročnější fancy lidi pak tady bude ještě keramické provedení, to bude jenom u té nejnabušenější pluskové verze a ta keramika bude k dostání buď v bílé nebo v černé. První výrazná změna, která vás u S10 trkne do oka, to je nový otvor pro selfie kameru přímo v displeji. Samsung tak vlastně přeskočil takový ten typický iPhoneoidní výřez a rovnou přešel k průstřelu v displeji, což vlastně jenom potvrzuje, jak byl design u S8 nadčasový. Displej u standardní verze má 6,1 palců, větší pak 6,4, Ečková verze pak 5,8. S10 a S10 Plus mají standardně zahnutý displej s VQHD plus rozlišením, to už známe, zatímco panel u té Ečkové verze je rovný. Displeje se tu od minulého roku ještě navíc o něco protáhly a tak se všechny modely pochlubí poměrem stran 19:9. Nově je tu takzvaný Dynamic AMOLED, už to není Super AMOLED, ale Dynamic AMOLED, který se vyznačuje věrnějšími barvami, jasem 800 nitů, což vlastně v podstatě mají televize, a podporou HDR10+. Všechny tři modely jsou v ruce menší, než se podle parametrů a rozměrů displeje zdá, zejména ta Ečková varianta působí skoro jako nějaký kompaktní model od Xperia, takže hrozně se mi líbí, že i když máme obří displej, takže to není taková ta plácačka. Displej se taky nově pochlubí ultrazvukovou čtečkou otisku prstů, která funguje vlastně na úplně jiném principu než třeba ta, kterou můžeme znát od Huawei Mate 20 Pro. Tahle ta čtečka prakticky snímá 3D obraz vašeho prstu, je teda přesnější, rychlejší, spolehlivější a co mi říkali, tak vlastně nemělo by zmást ani vlhkost, ani voda, takže telefon by údajně mělo jít odemknout i pod vodou. Bohužel na místě, kde jsem telefon dostal do ruky, zrovna nebyla žádná vana nebo bazén, když telefonu by to nevadilo, IP68 tady je. Ale nemohl jsem vyzkoušet právě tu čtečku, takže to určitě napravíme v recenzi. Každopádně, co můžu říct, tak ta čtečka funguje jenom na ťuknutí. Stačí jenom poťuknout a displej se otevře, což právě u třeba Mate nešlo. Tam se musí ten prst ještě chvíli podržet na tom displeji, než se to zaznamená, ale tady stačí fakt jenom poťuknout. Ultrazvuková čtečka pod displejem bude u modelů S10 a S10+. Model S10e se musí v uvozovkách spokojit pouze se standardní kapacitní čtečkou na boku. Právě kvůli té čtečce nemůžeme počítat s tím, že si displej bude rozumět skrytými skly od různých výrobců. Samsung tak bude lepit folie na své telefony už v továrně. Nechybí tady pak samozřejmě skener duhovky a obličeje, ale myslím si, že ta čtečka to je hlavní game changer. Jdeme dále, dost bylo displeje. Vylepšení nebo teda spíše navýšení se samozřejmě musel dočkat i výkon, o který se tady bude nově starat 8-jádro Exynos 9820. Startovat se bude na 6 GB RAM u Ečkové verze a končit až na 12, a to u té nejnadupanější keramické varianty modelu S10+. Interní úložiště, tam startujeme na 128 GB, což už je hodně hezký základ, a končíme, teďka mě poslouchejte moc dobře, končíme na 1 TB.
To je už absolutně insane, jak jinak to říct. Terabyte v kapse, to mi ještě před dvouma rokama nešlo na mysl, teďka už ho tady můžeme mít. No vlastně ne terabyte, můžeme mít terabyte až půl, když tomu přičtu ještě slot pro paměťovou kartu. To už je skoro jak moje složka s domácíma úkolama, kterou poctivě zaplňuji od puberty. Prostě takhle obrovský úložiště jsme u telefonu ještě neměli a já jsem zvědavý, kdo z nás to zaplní. Jdeme k foťáku, ten vás dost možná zajímá úplně nejvíc. Ve zkratce můžu říct, že standardní a plusková verze budou mít trojitý foťák, ta Ečková pak duální. Pokud chci být ale více konkrétní, tak všechny tři modely se pochlubí 12 megapixelovou čočkou s variabilní clonou a optickou stabilizací a stejně tak všechny tři mají 16 megapixelový širokouhlý objektiv, který umí vidět na jednou až 123 stupňů, což už je docela slušný záběr. No a standardní a plusková verze pak mají navíc ještě jednu 12 megapixelovou čočku s dvojnásobným optickým zoomem. Ať na to koukám ale jakoliv, tak je to prostě obrovský skok, co se týče foťáků, protože ještě minulý rok měla standardní S9 jenom jednu čočku, dneska už má tři a ta Ečková, úplně nová, vlastně nejlehčí varianta a má duální foťák, takže myslím si, že ve všech ohledech je tady taková ta win-win situace. A tady vlastně můžeme i krásně vidět, že alespoň pro letošek budou trojitý foťáky nový standard. Máme tady samozřejmě celou řadu nových funkcí, přičemž podle mě ta nejzajímavější a nejvýznamnější je super stabilizace obrazu. Není to jenom stabilizace, ale super stabilizace, která se má blížit kvalitám videí z akčních kamer, něco jako GoPro. Ta stabilizace, co jsme viděli podle jenom promo videí, vypadá hodně dobře. Já jsem sám zvědav, jak to bude fungovat v praxi. Mezi další změny tak je tady samozřejmě vylepšená optimalizace scény, která nově nabídne i noční režim. A vylepšení se dočkaly i ty super slow-mo videa, která jsou teďka dvojnásobně delší. No a další novinka je, že Samsung bude nově umět natáčet HDR 10 Plus videa. V ostatních ohledech je tady už to samé, zůstávají nám maximálně 4K videa při 60 fps, Full HD videa při 60, to už všichni známe, to je standard. Selfie kamerka u standardní a Ečkové verze je jedna, u té pluskové ještě navíc hloubkový snímač. Základní čočka má 10 megapixelů a nově umí selfie kamera natáčet Ultra HD videa, což je, pokud se nepletu, vůbec poprvé, co něco podobného přední kamera u telefonu umí. No a stejnou hierarchii pak vlastně můžeme vidět i u baterie, tedy čím větší telefon, tím vyšší kapacita, čili 3100 mAh pro S10e, 3400 pro S10 a konečně 4100 mAh pro pluskovou verzi. Nechybí nám tady pak samozřejmě rychlonabíjení, bezdrátové nabíjení a nově tady máme takovéto bezdrátové reverzní nabíjení, tedy že telefon jako takový můžeme použít jako napájecí dock. Tohle to už vlastně známe i z Huawei Mate 20 Pro, ale Samsung se dušuje tím, že to bezdrátové nabíjení přes telefon zvládne až 4x rychleji. A zároveň je tady funkce, která se mi ohromně líbí. Když budete nabíjet S10, tak na ní můžete položit třeba, nevím, hodinky nebo jiný telefon nebo bezdrátová sluchátka a ty se vám budou dobíjet. Stejně tak se bude dobíjet i ten telefon, takže jsou to dvě muchy jednou ranou. Vylepšení se pak dočkaly stereo reproduktory, které nabídnou ještě o něco kvalitnější a hlasitější audio. Nechybí zde pak samozřejmě ani podpora Dolby Atmos. Osobně mám ale obrovskou radost z toho, že smartfonní bohové vyslyšeli mé modlitby a nechali mi tady 3,5 mm jack, děkuji. A k tomu samozřejmě tady nebudou chybět v balení ani skvělá AKG sluchátka, takže dobrý poslech je zaručen. No a pokud by vám tato sluchátka byla málo, tak Samsung spolu s S10 ještě představil stylové bezdrátové pecky do uší Galaxy Buds, které dostanete zdarma před objednávce standardního nebo pluskového modelu. Nově je tady samozřejmě nadstavba One UI, která šlape na nejnovější verzi Android 9. Vlastně to samé, co známe už z Note, akorát tady už to máme v základu. Akorát tam má nějaké nové funkce, nové tapety. Samozřejmě s Androidem i nějaká nová gesta. Mně osobně se nejvíc líbí, alespoň podle prvních dojmů, že tady je dark mode, máme noční režim přímo v systému, což je paráda. No a pak mi, dalo by se říct, vykouzlila úsměv na tváři taková zábavná funkce LED cover, která si prakticky umí rozumět s novými speciálními kryty a umí na ně promítat různé emotikony a tak podobně. Asi vás samozřejmě zajímá i cena. Standardní a pluskové verze v základních konfiguracích budou stát v podstatě stejně jako loni, což je super. A Ečková verze ta vyjde po 20 000 korun. Pak je tady ale ještě ta nadupaná keramická verze s 12 GB RAM a terabajtem v téhletý nejvyšší konfiguraci
dáte za telefon snad 42 000 korun. To už je docela síla, ale zároveň musím říct, že můžeme začínat na 20, skončíme na 40. Ten rozsah je opravdu obrovský, máme tady snad různé 3 cenové kategorie, takže každý si vybere. Osobně, abych se přiznal, mě asi nejvíce zaujala ta S10e, protože je to něco nového, je to něco nečekaného. U Samsungu jsem ještě něco takového neviděl a já jsem fakt zvědavý, jak na to lidi budou reagovat, protože jsou tam sice nějaký kompromisy, ale myslím si, že za tu cenu a za to všechno, co to umí, to vypadá jako hodně zajímavý telefon. Na papíře tady máme rozhodně novou generaci Samsungu, není to jenom takový ten přechodný model jako S9. A upřímně, minulý rok jsem byl z té S9 takovej, jako jo, je to hezký telefon, ale od té S8 zase takových změn tolik není. Ale u té S10 cítím takový to nadšení, takový ten hype, že si chci už vyzkoušet, chci si vyzkoušet ty nový režimy, ty nový mody, ty nový funkce. Prostě a jednoduše jsem z S10 nadšenej, ty první dojmy mám z toho hrozně dobrý. A jestli se vám líbí stejně jako mě, tak rozhodně dejte tomuhle videu like. Pište do komentářů, na co bychom se měli v recenzi podívat. A teďka už je to ode mě asi opravdu všechno, takže se na vás budu těšit zase u dalšího videa. We'll be right back.